Thank you. I'm glad to see so many people here this evening. Dobrý večer, děkuji za slovo a jsem velice rád, že jste přišli v tak hojném počtu. Já jsem na té knize vlastně to vznikalo tak, že jsem se snažil dát dohromady svoji genealogii a vyhledat své české předky. Přijel jsem do tehdejšího Československa v roce 1971. Přišel jsem do Třeboně, do tamního archivu a pak jsem se sem vracel každý rok a v roce 1991 jsem se sem konečně přistěhoval, abych na té genealogii pracoval, abych mohl odhalit ty české předky a ty české kořeny nejenom pro sebe, ale i pro řadu mých amerických spoluobčanů. After 20 years of research in the Trebon archives in South Bohemia. Po 20 letech archivního bádání jsem vlastně dokázal vysledovat původ každého Čecho Američana z Clevelandu v Ohio a našel jsem i toho úplně prvního a nejstaršího z roku 1848 a byl to jistý Žid, který se jmenoval Joseph Levy a pocházel z Let. After the 1848 revolution. He was a Jew by the name of Joseph Levy, and he came from Leti. In 1992, I started my research on the village of Leti. Já jsem tedy v roce 1992 zahájil bádání přímo v Letech. Mluvil jsem o jejich předcích, zda třeba v pozůstalosti nezůstaly nějaké dopisy od těch, kteří se přestěhovali do Ameriky. A tím, že jsem neustále mluvil s obyvateli Let, tak jsem najednou se doslechl vlastně náhodou o tom, že za druhé světové války v Letech existoval jakýsi cikánský tábor, kde ten tábor hlídali ne Němci, ale Češi. About a gypsy camp during World War II in Leti, run by the Czechs, not the Germans. V tu chvíli mě vlastně ještě ani nezajímala historie toho tábora, nebo co jsem se doslechl. Stále jsem se zajímal spíše o tu genealogii těch Čechoameričanů. Ale pak jsem se doslechl ještě vlastně od člověka, který pracoval v Třeboňské čítárně, v čítárně Třeboňského archivu, že se tam nachází 40 000 dokumentů, které se týkají tábora v Letech. To mě naprosto omráčilo, protože žádný koncentrační tábor z druhé světové války nemá takové obrovské množství dokumentů. Tak jak je možné, že na prosto neznámý, maličký, zapadlý tábor by mohl mít tak veliké množství. Tábor, kterému někteří dokonce říkali rekreační. A pokud vám začnu o tom říkat ještě něco víc, tak si asi už tu knihu nekoupíte, takže jsem se rozhodla vás ponechat v napětí, abyste byli zvědaví, co se tam dočtete. Ještě bych se rád Paula zeptal, že se téměř po 20 letech vrací do České republiky a během svých návštěv vidí jednak archivní dokumenty z Let, tady na výstavě, stejně tak se byl podívat na Vepřín v Letech, pročítá se po dlouhé době vlastními texty k tématu, které měl zaprášené a odložené ve starých počítačích. Moje otázka zní, jaké myšlenky se mu přitom honí hlavou. I finished writing this book in 1995. Já jsem tu knihu dopsal v roce 1995, ale tehdy jsem nemohl najít nikoho, kdo by ji vydal. A já jsem potom odjel, jel jsem žít a pracovat s Romy v Kosovu, tam jsem zůstal 15 let a úplně jsem zapomněl na tu knihu, že vůbec existuje. Až teprve loni mě oslovila Antifa a pozvala mě na přednášku o táboře v Letech. A já jsem se začal hrabat ve starých počítačích, když jsem sbíral materiál na tu přednášku a najednou jsem na tu knihu narazil, na ten rukopis. Zmínil jsem se o něm Antifě a ti okamžitě řekli, že se to musí vydat. Takže teď po 15 letech se sem vracím a přináším knihu, která tedy měla ve skutečnosti vyjít už v roce 1995. 15 years I'm back in the Czech Republic. Finally bringing to light the story that should have been published back in 1995. Dovolte, abych se nyní zeptal několik otázek Čeňka Růžičku, předsedu výboru pro odškodnění romských obětí holokaustu, který už několik let soustavně bojuje za to, aby Vepřín v Letech byl odstraněn. První otázka, jak jste se o táboře v Letech vůbec dozvěděl? Já to musím trochu upřesnit. Nejdřív se teda si vás dovolím všechny pozdravit. Dobrý večer. Musím to trochu upřesnit.
na několik let, ale od roku 1998. Ten můj příběh a příběh původních českých Romů, já pocházím z původních českých Romů, kterých v České republice po genocidě není v současné době být jak 1500 až 2000. Proto se o nich neví. Protože jsme byli kočovní Romové, tak si nás hodně, majorita, ale i větší část Romů spojuje s olašskými Romy. Ale není to tak. Protože se o nás neví, protože téměř všichni zahynuli v koncentračních táborech, tak o nás se neví. A neví se taky proto, protože se, no já to musím říct, původní čeští Romové, to bude možná pro vás překvapení, žijou dvojím způsobem života. Jinak doma, jinak na chodníku. Co bylo příčinou? Příčinou byl holokaust. Příčinou bylo to, že měli tu zkušenost s protektorátníma Čechama. A mají to trošku složitější ve vnímaní většinové společnosti. Příběh letů by nedokázal vymyslet ani, já nevím, dramatik toho největšího kalibru. Moje generace Romů na základních školách se o genocidě jako takový téměř nic nedozvěděla. Sem tam občas jsme se dozvěděli, co to byl koncentrační tábor Osvětím, ale Lety nebo Hodonín jako Kunštátu, o tom se nikdo nezmínil. Já přesto, že moje maminka byla právě v tomhletom táboře vězněna spolu se svojí celou rodinou a v táboře jí zahynulo její prvorozené dítě a její otec, tak jsem o letech absolutně nic nevěděl až do roku 1998. Já musím právě teď poděkovat panu Polanskému, Markusi Papemu, toho všichni znáte, a dalším, kteří jim pomáhali, že mě skontaktovali právě v tom roce 1998 a tuhletu neuvěřitelnou záležitost mě řekli. Já jsem tenkrát tomu nevěřil. To je samozřejmě moje maminka, očekával jsem, že by mě to maminka řekla. Tak jsem se s nima trošku pohádal. Mě naložili do auta, odvezli mě do letu a můžu vám říct, že když jsem přišel k bráně toho prasečáku a kluci mě ukázali pár historických materiálů, tak můžu říct, že to byl nejhorší okamžik mého života. A neměl jsem život nějak lehkej. Moje maminka pocházela z velké rodiny. Já jsem si udělal trošku průzkum, prozatím jsem napočítal, u nás u Romů se to trošku počítá jako taková ta větší rodina, velkorodina. A já jsem se dopočítal prozatím 25 lidí. Z letu moje maminka byla transportována spolu s ostatníma ze své rodiny, kteří v letech nezahynuli do Osvětiny. A po 4 letech a nějakých měsících se z koncentračních táborů vrátila jediná. To trauma, které zažila za protektorátu tady v Čechách, následně potom v Osvětině a v dalších koncentračních táborech, si sebou nesla po celý svůj život. Až do své smrti. Nejhorší bylo, když můj otec byl chlap. To byl takový člověk, který, no chlapka každým coulem, možná, že vám je to jasný.
A k mý mamince se sem tam někdy choval tak jako chlap. A mojí maminky se to dost dotýkalo. Já jsem byl nejstarší v rodině. U nás u Romů právě ty nejstarší tak mají takovou nějakou větší autoritu v rodině. A když otec s ním měl nějaký neschody, tak maminka se dost často rozplakala a lamentírovala. Já nikoho nemám. Já nikoho nemám. A přátelé, Židé to znají. Romové, kteří přišli z koncentráku, to znají taky. Ta naše generace. A přátelé, můžu vám říct, že když takovýhle lamentírování slyšíte v rodině od svých rodičů, to je nepředstavitelné. Nepředstavitelné. Já, když mě kluci odvezli do těch letů a zjistil jsem tu celou pravdu, ona to bylo jenom část pravdy, ale už to mě dokázalo dát takovou fatku, že jsem prostě zůstal jako oněmělej. Bysklo mě v krku, kdo to znáte, ten pocit. To je šílený pocit. A já jsem se vrátil domů a já to pamatuju jako dneska, já to vidím jako dneska. U stolu seděla maminka, takhle na téhle straně. A já jsem přijel a sedl jsem si naproti ní a ona se zvedla, hned mě dávala jídlo a sedla si taky a kde jsi byl? No tak jsem jí řekl, kde jsem byl. Máma na mě zůstala koukat a já jsem se jí zeptal, mami, proč mě to dřív neřekla? No, to byla scéna jak z hororu. Ona se rozplakala a řekla, bála jsem se, aby tě nezavřeli. Ona totiž znala moji trošku povahu a věděla, že i za komunistů bych si to nenechal líbit. Přátelé, já jsem opravdu vděčný panu Polanskému a všem lidem okolo něho, že tuto knihu vydali. Já si myslím, že o ní bude velký zájem. Já bych si dovolil poprosit vás všechny, abyste o této knize informovali. Všude, kam přijdete. Já už, ta naše organizace, to jsou všechno pozůstalí po romských obětech nacismu. A my už od roku 1998 právě bojujeme o to, aby ten prasečák odtamtud zmizel. A přestože Evropský parlament do České republiky poslal několik rezolucí, přestože Simon Wiesenthal napsal české vládě 241 zabitých dětí v Letech žaluje, česká vláda s tím nic nedělá. Do dnešní doby nic, jenom proklamace. Tak já bych si vás dovolil poprosit, aby opravdu jste o tyto knize informovali, že je k mání, protože ta kniha, kde komu otevře oči, a my proto, aby jsme dokázali ten prasečák odtamtud přemístit, tak potřebujeme, aby národ se dozvěděl tu pravdu, tu sírovou pravdu. Nemůže se dozvědět. Já mám tu zkušenost, že někteří historikové o tom, co se nám stalo tady za protektorátu, říkají polopravdy. Já bych rád, aby prostě veřejnost se seznámila s tou holou, syrovou pravdou. Byť je neuvěřitelná, ale právě proto, že je neuvěřitelná, tak si myslím, že hodně lidí prozří. A že nás v tom našem snažení podpoří. Já jsem se teďka nedávno stal členem Rady vlády pro záležitosti Romů a můžu poděkovat vedení rady panu Dinsbírovi, že při Radě vlády zřídil pracovní skupinu,
která se bude zabývat právě tím prasečákem v Letech a odškodňovacíma procesama a vzděláváním na školách a tak dále. Takže to všechno má svoje souvislosti. A proto opravdu ještě jednou apeluji na vás. Mluvte o té knize, seznamujte s ní veřejnost, kupte si ji, seznamujte s ní veřejnost. My přeci jenom nemáme tak přístup do televize, já obzvlášť, protože lezu lidem do svědomí. To je škoda. Kdyby mě pustili do televize, tak já bych lidem otevřel oči. Takže o mě není zájem. Takže já jinak koukám, že mě sledujete tak nějak jako dost pozorně a za to vám děkuju. Ještě bych se chtěl, pane... Ještě by vás, se vás chtěl, pane Růžička, zeptat, jestli byste nám mohl shrnout úspěchy a neúspěchy toho boje, které od roku 1998 vedete, v čem se dosáhlo aspoň částečných úspěchů, kde vidíte ty zásadní nedostatky toho, protože vepřín pořád stojí, ať nestupujeme dvakrát do téže řeky. No, tak těch úspěchů tak zrovna moc nebylo. Nevím, možná, že mnozí z vás považujete za úspěch zkulturnění pohřebiště. My pozůstalí jsme nechtěli zkulturňovat prostředí. Tam je prvořadej problém prasečák. Kdo tam přijede teďka na to místo, samozřejmě, ono to vypadá dobře. Ale kdo tam přijede na to místo, když se tam pořádají pětní akty, no tak majitelé prasečáku vypínají ventilaci. A když tam přijedete jako mimo toho 13. května, tak tam prostě doslova smrady nemůžete vydržet. S dětma, když tam přijedete, my, když tam jedeme třeba s dětma, no tak nás potom tak děti tahají pryč. Takže víte co? Musíme si také uvědomit, že zpětnění toho pohřebiště odsouvá řešení prasečáku. Proto jsme nechtěli. Teď se dost na to právě vymlouvají čeští politici. Jakoby nám naznačujou, co ještě chcete. Přátelé, já jsem se dokonce setkal i s takovým názorem, já jsem svýho času ještě za ÚLA byl součástí takové pracovní skupiny, která měla navrhnout, co vlastně s tím prasečákem. A tam se dělo nějakých 20, vždycky 20 lidí. Dotčení zástupci dotčených ministerstev a různí z rady vlády a tak dále. A já se tam s Markusem Papem seděl taky, Markus je mi svědkem, když se na mě z ministerstva kultury obrátil zástupce, který tam seděl a zeptal se mě, a co máte, pane Růžička, proti tomu prasečáku? Já jsem mu nedokázal odpovědět. Přátelé, když tato otázka, když zazněla, tak kdybyste hodili, kdyby spadla jehla, tak byste ji slyšeli. Prostě to byla tak absurdní otázka. Na tohle ten okamžik nezapomenu do smrti. Prostě takovejhle přístup, přeci místo koncentračního tábora, jen kde hynuli po stovkách za strašných podmínek děti, starci, ženy, kde s nima dozorci dělali všelijaký drie, tak přeci to je posvátné místo. Takže my už bojujeme od toho roku 1998. Jak jsem říkal, nepodporovali jsme zpětnění, ale už jsme se s tím smířili, budiš. A samozřejmě pokračujeme v boji dál. A nepřestaneme, dokud se ten problém nevyřeší. Já bych osobně rád, abych se toho ještě dožil. Nyní dovolte otázku na Petra Pitharta, autora jedné z předmluv v knize. Otázka je jednoduchá.
proč jste tu předmluvu napsal a jakou reakci vyvolal ve vašem okolí? Dobrý večer. Já, než odpovím, tak vám nabídnu jednu definici národa. Co to je národ? Těch definicí jsou stovky, ale jedna velmi výstižná a vystihující tuto situaci, ve které teď jsme, zní, že národ je společenství lidí, které se dohodne na dvou věcech. Na co bude vzpomínat a na co zapomene. Obě ty dohody jsou stejně důležité. A tábor Lety patří mezi ty události, o kterých se tento národ dohodl, že na ně zapomene. Takže to není tak, že neví, je třeba ho zainformovat. Nechce. A já jsem toho svědkem a tím se dostávám k odpovědi na tu otázku. Před kýmkoliv jsem se zmínil, že tu předmluvu píšu, nebo že už jsem ji napsal, tak se divili, proč se pouštíš na tak tenký led. Jsi si absolutně jist? Mnozí měli na mysli jméno, které tady dříve nebo později musí padnout, Karel Schwarzenberg, respektive jeho otec. Já jsem to věděl a přesto jsem tu předmluvu napsal. Napsal jsem ji proto, že mě vydavatelé vyřídili vzkaz pana Polanského, že on by si přál, abych to byl já, který tu předmluvu napíše. A to byl pro mě veliký závazek. Já jsem se s Polem Polanským setkal jednou před 17 lety. Bylo to dramatické setkání, které mě nikdy nevymizí z paměti. Představte si předseda Senátu s celým tím aparátem kolem a dohodla se konspirativní schůzka, utajená. Pol Polanský si to přál. To nevěděl vůbec nikdo, můj sekretariát, protokol, ochranka. Ale byli to dva lidé z disentu, kteří mě přesvědčili, že na tu schůzku mám jít. Seděli jsme v nějaké hospodě. Pol Polanský teď vzpomíná, má lepší paměť než já, že to byla nějaká italská hospoda. A on mě 3 hodiny vyprávěl ten příběh, který je podkladem pro tuto knihu. A na začátku řekl, já už nikomu v této zemi nevěřím, ani Václavu Havlovi. A já jsem se rozhodl, že to celé převyprávím vám. Tak pochopte, že to pro mne byl veliký závazek, ale co jsem s ním měl dělat? Já jsem to od té doby vyprávěl všem, kteří projevili alespoň minimální zájem. Ten příběh a ta kniha totiž samozřejmě je o letech, o táboru smrti, ale je především o československé a české společnosti polistopadové. O tom je ta kniha. A je strašná. A je skvěle napsaná tím, že má formu deníku. A že vlastně začíná nahodilým objevem a pak se dostane Pol Polanský do takových tlaků a presů. To vy už si vůbec nemůžete pamatovat. Já, když jsem se s ním měl sejít, tak jsem věděl, jaká pověst jde o něm. Jednak to, co psali noviny a hlavně to, co se říkalo, že to je škůdce této země, že je to člověk pochybné mravní integrity, že mu chybí jakákoliv odborná erudice. Ale já, protože jsem věřil těm svým přátelům, tak jsem ten večer, ze kterého jsem odcházel naprosto otřesen, prostě absolvoval a nelituji toho rozhodnutí. No a napsal jsem tu předmluvu, protože potvrzuji, že v té knize je ten samý příběh, který jsem slyšel vyprávět
před 17 lety. A přestože jsem znal jeho začátek a konec, znal jsem tu poentu hořkou, tak ten čtenářský zážitek je ještě mnohem silnější než tehdy v té italské hospodě. Je to skvěle napsaná kniha a já jsem tady napsala, je to tady vzadu na předsádce, moje přesvědčení, jestli tato kniha nevzbudí bouři otázek, je to bílé na bílém, pochybností, obviňování, pak jsme na tom opravdu velmi zle. A já chci věřit, že sem vás tolik přišlo, naznačuje, že jsme na tom sice zle, ale přece jenom o něco lépe, než tehdy, když jsem se já s Polem Polanským setkal v roce 1997. Já bych se chtěl zeptat, je logické, když někdo získá majetek a získal majetek během nacistické okupace, dokonce z práce vězňů v koncentračním táboře, vězňů, kteří skončili nakonec v Osvětimi a zemřeli. Není logické, že bych, pane Pithart, bychom měli požadovat i navrácení majetku Karla Schwarzenberga? Děkuji za možnost se k osobě Karla Schwarzenberga vyjádřit. Víte, co je pro mě byl paradox všech paradoxů, že já jsem se vůbec poprvé o letech dozvěděl z xeroxované verze, první verze knihy rozhovoru, kterou dělá Karel Vyždala s Karlem Schwarzenbergem na jaře 1989. Na jaře. Čili v době, kdy vůbec nebylo zřejmé, co přijde. A Karel Vyždala, já nevím, jestli se ten samý odstavec potom, v jaké verzi se objevil v tom knižním vydání. Ten rozhovor pak vyšel ještě v další verzi a možná ještě ve třetí verzi. Ale toto je z jara 89. A Karel Vyždala se ptá Karla Schwarzenberga, co si myslí o českém nacionalismu. A on říká, že má obavy, že něco takového existuje, že to může být velmi silné, těžko to odhadnout přes hranice v uzavřeném režimu. A uvádí jako příklad Lety. On. To mě vůbec nešlo dohromady. Samozřejmě mluvíme o Karlu Schwarzenbergovi současném a o jeho otci. On to sám uvádí. A já jsem si říkal, no, jediné vysvětlení je, že on to nemohl vědět, co a jak se tam dělo a jak s tím souvisel jeho otec. Jinak by přece to nepřipomínal. A já tady potom v té předmluvě to píši. Já, když jsem to vyslechl, tak jsem věděl, že mě nezbývá, než s ním o tom mluvit, což bylo hrozně těžké. Já se přiznám, že k němu chovám úctu. A já jsem našel příležitost se ho zeptat, zda ví, co Pol Polanský píše o Letech a v té souvislosti se zmiňuje o jeho otci. To nebyla jen tato kniha, těch knih je mnohem víc. A když jsem mu to řekl, tak jemu stoupily slzy do očí a já jsem byl hluboce přesvědčen, že je tím zaskočen, že to tedy nejspíše nevěděl. Takže já, pokud jde o žijícího Karla Schwarzenberga, já nezdílím ten váš názor. A já nevím, jak to bylo s těma restitucemi, ale já bych to prostě... Tuto spojitost já bych neviděl. On o tom nejspíše nevěděl a Pol Polanský, jak jsme o tom teď tady před chvílí mluvili, si to myslí také. To je prostě součást toho rozhodnutí určité věci z paměti národa, rodu, rodiny, prostě vytěsnit. A tak to asi bylo
tak to asi bylo i u nich. Já si myslím, že to, co se dělo kolem Pola Polanského v archivech po celé zemi, že to byla, no mluvíme o vážných věcech, tak můžu být trochu přisprostý, že to byla česká předposranost. Já si nemyslím, že to byly zásahy, které byly vedeny z Pražského hradu, ale dovedu si představit, že Pol Polanský to tak mohl vidět. A to jsou věci, které zůstávají otevřené. A proto moji známí a přátelé se diví, že jsem se do toho vůbec pustil. Další otázky? Já můžu zopakovat ještě jednou tady slova Petra Pitharta z konce, jestli tato kniha nezbudí použít otázek, pochybnosti a obviňování, na to bylo zle. Tudíž se ptám ještě jednou otázky. Oni netuší, jak je to strašná kniha. A není hlavně o letech. Je o nás, teď. Těch snah pohnout, zbourat, ten prasečák už bylo několik a ujímali se toho lidé, kteří to určitě mysleli vážně. A vždycky nakonec to narazilo na tu zatracenou otázku peněz. Jednoho dne prostě se ta hráz lhostejnosti, necitlivosti, která samozřejmě argumentuje penězi, se prostě prolomí. O tom vůbec není pochyby. Ale samozřejmě může to trvat rok, anebo taky ještě 10 let. Já jsem přesvědčen, že tato kniha a váš zájem o ní a zájem vašich přátel, který mi doporučíte, může být třeba tou poslední vlnou, která ten val lhostejnosti prorazí. Pan Růžička mluví o tom, že i tato vláda, vládní výbor, to bere vážně, samozřejmě leckoho napadne, aha, když chtějí něco odložit, řídí komisi. To je samozřejmě oblíbený bonmo, ale já bych u Jiřího Dienstbiera tomu věřil. Ale popravdě řečeno, já jsem taky věřil Janu Rumlovi, že to myslí vážně. Já když tak doplním. Já k tomu doplním. Já k tomuhle, to je dost důležitá věc, na kterou se slečna tamhle ptala. Já mám tak nějak informace z první ruky. Jak víte, tak došlo k vykoupení. Na Moravě byl podobný koncentrační tábor v Hodoníku u Kunštátu, podmoravský Romy. A tam na tom místě zase fungovalo rekreační středisko. Tam bylo koupaliště, prostě nějaký hostinec. A tam se chodili lidi opalovat a rekreovat a jásat a tak dále. Přestože tam ještě dodnes je jedna z těch budov, ve které ti Romové trpěli. A ty lidi samozřejmě o tom věděli, že na tom místě se právě tohleto dělo. A světe div se, i naší zásluhou došlo k vykoupení toho rekreačního střediska. 20 milionů. A tím byl, my jsme to jako trošku iniciovali, tuhle záležitost, a tím se vytvořil precedent. Přece nemůže jedno se vyřešit a druhý, aby zůstalo. Takže vláda má před sebou obrovský úkol a samozřejmě, když dovolili zřídit pracovní skupinu, tak oni přeci vědí, že já jsem buldog a že si neberu servítky. A jsou cesty, my jsme navrhli několik řešení,
Navrhli jsme zřídit fond, do kterého by vláda vložila nějakou podstatnou částku z odhadu, ale to musí být nezávislý odhad, toho, co by stálo přemístění. Má o to velký zájem pan Dienstbier, ale ten osobně má o to velký zájem a pan ministr kultury Herman. To jsou lidi, kterým to prostě vadí. A takže uvidíme, no. Snažíme se tu káru tlačit dál, no. Uvidíme, jak dopadneme. Já jenom na pana Pidharta čistě bych reagoval na to, co jste říkal, že vlastně pan Schwarzenberg toho hluboce lituje, nevěděl o tom, nicméně získal majetky, že určitě by pro něj nebyl problém takové symbolické gesto udělat a tu částku, pokud jsou tedy opravdu příčinou toho, že to dosud nešlo jenom peníze a ne něco zatím, tak tu částku zaplatit. Nezeptáte se ho na to třeba někdy příště? To je otázka na pana Karla Schwarzenberga. On samozřejmě nějakou odpovědnost, byť si to asi v celé té šíři a hloubi uvědomil až ex post, on ji cítí. Jestli se nemýlím, on tam nechal přivést ty balvany. Ale to je přesně to, o čem mluví pan Růžička, to je pokus tím hrozné slovo, že jo, zpětněním toho místa, kterým vane ten smrad, to je, ať už to tak někdo myslí nebo ne, tak je to vlastně jako odklad nebo odsunutí toho problému. Ale je to, abych odpověděl, a nemůžu za něj, je v tom, i v tom gestu cítit nějaký pocit odpovědnosti, tak se na něj obracejme. Možná já neznám jeho majetkové poměry, chudý určitě není, ale já nechci na tuto úroveň se dostávat. Možná, že tam někde je klíč k tomu to otevřít. Možná. A navíc bych se chtěla zeptat, komu patří pozemky kolem toho prasečáku? No tak právě rodu Schwarzenbergu. Ale víte co? Musí být nějaká legislativa snad, ne? Nejde o účinnou lítost nějakého Schwarzenberga, že zamáč slzu. Tady musí být přece nějaká právní zodpovědnost. No, to možná by byl ještě horší problém než ten prasečák. Tak, takhle nějak to vidím, ale... Přece nemůže tady v tom národě zůstat. Víte co, my se snažíme teďka dotáhnout prostě do takového nějakého zdárného konce toho založení toho fondu, do kterého by přispíval... Byla by to veřejná sbírka. A v tom by se mohl jakoby národ trošku ukázat. A má to svůj symbolický obrovský význam. A když se nám to podaří, tak očekávám, že pan Schwarzenberg do toho nějakou zásadní finanční částku vloží. Takže si myslím, že kdyby tady byla taková ta politická vůle a prostě tenhle ten fond, aby vzniknul, takže by se to už potom jakoby dořešilo. Protože jestli to někdo může odčinit, tak to není vláda, ani nějaké ministerstvo, ale jenom lidé, kteří se prostě, lidé této země, kteří se na to odklizení prasečáku složí. Jedině to bude mít hodnotu. Kdyby to udělala... Proč nezabavit Karl Schwarzenbergovi majetky a použít je na... Podívejte se. Romů, kteří tam zahynuli. Proč se pořád obhajujete soukromé vlastnictví? Tuším, že v roce 1947
byl přijat zákon, který se dokonce i snad tak jmenoval, nebo se mu tak říkalo, Lex Schwarzenberg, to znamená ještě před únorem 48. To byl zákon, nezákon, zákon je vždycky obecná norma, nemůže se týkat jednoho jediného případu. Je to skvrna v historii českého právního řádu, tento lex. A já si nepřeju, abychom prostě opakovali tyto právní prostě zločiny. Zákon proti jednomu člověku neexistuje. Neexistuje, nezlobte se. Although I was banned from the Chebon archives after revealing the documents there and tak já bych chtěl říci, že mě sice byl zamezen přístup k těm dokumentům po té, co jsem odhalil, co se v letech stalo a zveřejnil jsem, že ty dokumenty existují, ale oni byli tady utajněny, ale myslím si, že od té doby už dávno zase byly odtajněny a kdokoliv si přeje k těmto dokumentům, může získat přístup. Já bych ale chtěl říct něco jiného. Já si myslím, že mnohem důležitější než ty dokumenty, které leží v archivech, jsou svědectví těch přeživších. Já sám jsem shromáždil více než 100 svědectví lidí, kteří lety přežili a vydal jsem je v knize. A myslím si, že to je mnohem důležitější než jakýkoliv dokument. Musíme si uvědomit, že ty oficiální dokumenty mají vlastně jenom zamaskovat to, co se v letech stalo. Že i v nich jsou velké mezery, že byly ničeny ještě i v roce 1945 a vlastně jejich účelem těch, které se zachovaly v těch archívech, je tak trošku zmírnit to, co se v letech dělo, jakoby to zlegalizovat. Jediná pravda o romském holokaustu v letech je v těch svědectví přeživších. A vy si můžete ty svědectví přečíst, ta kniha je k mání na Amazonu, jmenuje se Tíživé mlčení a je to už druhý díl. Proč se tady udržuje představa, že je problém ten objekt velmi rychle vyvlastnit? Stát vyvlastňuje každoročně, možná každý měsíc, když staví dálnice. Těch lidí se častokrát nikdo ani neptá a prostě přijdou o svoje obydlí a je to záležitost velmi rychlá, tak proč bychom nemohli požadovat zrovna tak efektivní vyvlastnění v případě, kdy se jedná o důstojné uznání obětí genocidy. Jako představme si, když by byl kravý nebo vepřín v Terezíně, to by asi ta reakce byla jiná. Mě tady na to mrzí vlastně jedna věc, nechci teď na pana expremiéra nějak útočit, ale vlastně jsem měl pocit, že s daleko větší razancí se tady hájila absolutní nedotknutelnost soukromého vlastnictví, než se tady bojovalo proti tomu, aby to urychleně prostě zmizelo. A veřejná sbírka je velmi pomalá reakce, takže si vyberme důstojné uctění obětí genocidy anebo absolutní nedotknutelnost soukromého vlastnictví, ale obojí nejde dohromady. Tak udělejte referendum o zrušení toho koncentráku. A spláčete nad výdělkem. Odvoláváte se na lid, který má cit pro dobro a spravedlnost. Spláčete nad výdělkem. To je má první odpověď. Já jsem tady určitě nehájil politiky proti lidem. Ale vidím, jak dneska lidé zacházejí s institutem referenda. Prostě každé páté je platné. Když se lidi mohou k něčemu vyjádřit. Já bych, kdyby vláda vykoupila ten prasečák a ty pozemky, tak by to bylo, jako by ten problém zmizel. Ale jestli to má být nějaká katarze a jestli to má něco udělat s tímto národem, tak z těchto důvodů bych řekl, že je daleko lepší ten fond. Tady je taky velký problém v tom, že my nevíme vlastně, kdo je majitelem ty firmy. Tam je vedený jenom prostě jeden člověk, jednatel, a kdo je takzvaným takovým tím spolumajitelem, no to nikdo neví. Ono se to tuší, ale prostě je to i tato otázka. Takže je to obrovský problém a jak říká pan Pithart, si myslím, že ta sbírka, ta je průchodná, pro společnost možná přijatelná a že by se v tom jako Češi trošku jakoby
na tom jako trošku podepsali a že by tu vinu, já to nechci takhle jako zmiňovat do podrobností, částečně vyrovnali. At the Ministry of Exterior was in charge of my case. Já vám mohu dát jedno konkrétní jméno, kdo o mě šířil pověsti, a to byl Josef Havlas, který pracoval na ministerstvu zahraničí tehdy a který osobně vyhrožoval zaměstnancům Třeboňského archívu, že pokud mi umožní přístup k dokumentům, takže přijdou o práci, případně o důchod. Za toto byl odměněn tím, že získal post velvyslance v Japonsku. But perhaps Senator Piethart can also tell you. Ale možná, že pan senátor Piethart by vám mohl říci více o tom, kdo chodil a roznášel o mě různé řeči. Information about me. To bohužel nevycházelo z jednoho místa. Kdyby to vycházelo z jednoho místa, tak by to snad nebyl takový problém. To byly titulky a články, které prostě ten čtenář chtěl číst. Chtěl, aby to tak bylo. Chtěl, aby prostě jsme zavřeli ústa nějakému Amerikánovi, který se sem byl vyslán, Bůh ví kým, aby nás pomlouval. To bylo ještě daleko horší, než že určití konkrétní lidé s konkrétním jménem o Polanském šířili tyto věci. To vycházelo vstříc poptávce. A já jsem hrozně zvědav, jak po tolika letech, jaká bude reakce na tuto knihu, jestli ta poptávka už je nějaká jiná, než byla tenkrát. Než byla tenkrát, a to bylo to, co ho přimělo, aby opustil tuto zemi, aby vlastně slovo utekl není na místě, to je statečný člověk, ale aby prostě, aby nám dal vale a věnoval se jiným lidem v tísni po Evropě. Tak děkujeme za pozornost. Oficiální diskuze skončila, ta neformální konverzace může začít. Díky.